Dobrý den, moje jméno je Honza Trojtner a prostřednictvím tohoto videa bych vás chtěl všechny srdečně pozvat na naši akci Žijte s námi zdravě na Smíchově. Tato akce je tento měsíc zaměřena na téma detoxikace pro restart vašeho těla po dlouhé zimě. Mimo spousty zajímavých a praktických informací z oblasti zdravého životního stylu se můžete těšit na krásnou rodinnou atmosféru, spoustu dobrého jídla, skvělé zábavy a příjemných lidí. Akce se bude konat dne 18.3. od 10 do 14.30 hodin, vstupné činí 500 korun a přihlásit se můžete buď na e-mail info@nutrabona.cz nebo na telefon 725 847 257. Svá místa si rezervujte prosím včas, protože kapacita je jako vždy omezena. My vám děkujeme za pozornost a těšíme se na vás. Naschledanou.